Tak koukej ty kuselky, koukej Hanko, jak se cimba, a koukej já, jo, jak se cimba má a jak se má Leon, jo. Čtou si tady pohádku o Skřítkovi, Javorovi a Víle Konvalince, krásnou pohádku, jo, a já tady lítám jako Alík, přijel jsem z toho Taubu Bischofsheimu. Co? Musím tady všechno uklízet. Tady je Méďa Bejďa nahoře. Musím všechno uklízet a mám jet. Kam mám jet? Mám jet do Spruga. To je na švýcarsko-italské hranici. Tam je setkání Rainbow. Pak mám jet do Mnichova kvůli práci. Pak mám jet do Česka kvůli té farmě nějaký. Pak mám jet za Jajou do Bratislavy, aby jsme trénovali tenis. Závním tady normálně. Leonovi a Cimbovi. A že si čtou pohádku o Skřítkovi, Javorovi a Víle Konvalince, protože ten Skřítek, jo, a ta Konvalinka, ty byli prostě doma pořád, byli v tom lese samozřejmě, kam patří Konvalinky a Javor na kraj lesa, jo. Takže my tady lítáme, lidi se trochu zbláznili v poslední době a lítají všude moc, jo. Tak. Taky si to vemte k srdci, že byste měli být na jednom místě. Já se to učím. Tak zatím ahoj, papá. Thank you.